ten barwi. Zabrała chłopu z razika. Był jedną jeden, wskaźnik Astra Jamesa. A z nimi były dwie cele. Na stynkach, wskaźnik była Amarusia Starzeńca. Jo, no, bo oni były spiętane. Dawaj, no co skąd? Co mówią? Co tyś mi mówił? Co to mówiłaś? Staši se pletu to ončoky, jak jste na něj poručila. Lešem je poručila, ale tvrdá osoba vyndice mi. Kohou dáha, se kohá. A je se hofa, i nechtí moje na vlastně vyšťovu. Jistinko, jasná, jsme Eluise. Živě, Elu mě nech ještě ples, svejce mě stěhne krutý trest, mácha mi vě, ješku ve vlasec. Kakalaka! Upletla se mi. Tak to jo. Stihla to svý jedna jednolata. Nimči, či je to den? Odehrávám ten týden, ale teď už víte, dnes je to jiná. Dobrá. Nezapomeň na mě. Dobrá. Slabším ústupuj. Dobrá. A starším ústupuj. Dobrá. Vstupem, jen vstupem, nebuď prašná se svičkou. Dobrý junák, teď ve vojně, chce poznat svět maličkou. Před naší, za naší cesta, ať je práší. Hej! Se musím pochválit, nevypadám já v jeruzle, zkrátka chlapec, jak má být, před naší, za naší cesta, zde naší, hej! Trošku dál.
chceš si mě vzít za muže? Hezký jsem, malý jsem, což nelíbím se ti. Já se k tobě nehodím, ani chvást se neumím. Podívej se tu medvědici, jednou ranou jí skolím. Ne, dělej to, přece máme dvíďata. Co jste provedla? Ty zmije jedna jedovatá! Ivane, vidíš, dopadlo to podle tebe. Nepeč se v zemi klní a kůž by se bude ohýbat. Pověz, dědečku, jak pak se stanu a se zpátky člověka. Vykonej dobrý skutek. Tak budu dělat dobrý skutky a člověk se promění. Ivane, lidé dobří, volí mě, už nemohu. Počkej, babičko, já ti pomohu. Udělej dobrý skutek. Dobrý skutek, to já zrovna potřebuji. Vylež si mě na hřbet a já ti ho odnesu. To je hůně staré babky, jak bez ní bude chodit. Princesná. Vážně. Ne, jako královna. Tak co? Jako královna. Tak co jsteš vybíral? Jen se hloupě čumíš. Jen hloupě blbě čumíš. A čumíš. Chalapko, ať je mi hod, otoč se, ať je ke mně tvůj chod. Chalapko, ke mně. Babo, já už to neznám tyhle věci, jak se upéct v peci.
Ukaž mi, jak se na lopatu sedá. Vezmi si můj kožich a půjdeš u mě. Neboj, děvče, Ivánek si tě najde. Teď se posaď a odpočívej. Já se půjdu ještě podívat na své břízky, co dělají. Ten usne už neprocitne. Dobrý den, dědo Mrozíku. Přišel jsi za Nastěnkou. Nastěnko. Odpočívá už navždy. Odpust mi, Nastěnko. Ivánku! Yeah.